Dobrý den. Kolikrát jste už někomu podali ruku? Že to nespočítáte? A bylo to vždy správně? Vítám vás. Někteří z nás mají takovou povinnost několikrát denně. Podání ruky patří na celém světě k nejrozšířenější formě pozdravu. Zásadně si nepodáváme vleklou rybu. Petře. Ahoj, Láďo. Zásadně si podáváme ruku zašpiněnou v sedě, při práci, do kříže. Stisk ruky je pevný, drtivý, trvá déle než 1 vteřinu. Tak už víme, jak ruku podat. Ale kdo ji nabízí a komu? Máme tady 2 páry. Jeden je společensky významnější, druhý je společensky méně významný. Kdo začne? První budu já, jsem společensky nejvýznamnější. Raději ještě jednou, pomalu a zřetelně. A začnu tím, že podám ruku společensky Tak významnější. dost. To nebylo správně. Kdo začne? Skauti. Ano, tak je to správně. Potom žena méně významnějšího páru nabídne ruku pro vleklou rybu. Skvěle. Paní doktorko, dobrý den. Představte si, co se mi zdálo. Šel jsem po poli, najednou ohromná koule. Omluvíte mě? Společensky významnější si sám rozhodne, s kým si rukou potřese a s kým nikoliv. Ahoj Petře. Petře. Ahoj Petře.